dobrá saloma. Suchá já. 27, to je suchý. Musíš tam píchnout, hele. No, když to nejde, ty vole, to bych si urval záda u toho. Zkus si zacvičíš, no, pořádně. 45. A tak zničíme i ten vlhkoměr, takhle nějaký suchý. To jo, přes 50 a spálíme tu sondu. No jo, mohneš, mohneš jí. No. 42. 50. A nejde ven, co? Ne. Tohle, jestli dělá ta linka, tak... Ty král, to tam vůbec nejde. To je hnůj, to není sláma. To musela sklízet nějaká píča, ty jo. Která ho prostě... Vůbec nic neví. Prostě nedá, tyjo. Dál už nejdu. Ale prostě... Kdo už nemá je, tyjo, že?